Takže čau tady lidi, mé jméno Matěj a vítám již do našeho videa a dnešní video je zase u GTAčku, je to již 22. díl a v dnešním dílu bude dělat kraviny, dneska bude žádnou misi, možná jednu nebo nevím, nějaký ty blbosti, ale takže teda se mi povolá, super. Ne, počkej, teď jsem to vypnul sám. Takový fail je začátku. Dobře. Ale když mi letá, bude dělat kraviny. To už mám na tě úplně rychle dolů. No a co jsem to chtěl? Nevím, co jsem to chtěl. Že přistanem na zem. Že na tě to chudíš, tak. Hodíme hubu. Dneska budeme i cheatovat. Takže zase tady cheatnu letadlo. No tady mám nový segry tabletu, jsem se vypůjčil tabletu, mám si cheatnout iPadák. Jo, máme ho, tak. A můžeme jít na to teda. Poletíme domů. Tak dnešní díl bude pohodka. Je, počkej, já už myslím, že vyskočím ty krásu málem. Že letíme. Jo, já nevím, kolikátý je to díl, jestli 22. ale fakt nevím, no. Že letíme domů. Domá je dům. Navigačku si ani dá nemusím. Já už to poznávám, tu cestu, čemu navigačku, když už to poznávám. Když takhle opustíme vrtulník, třeba tu. A letíme. Přijde třeba na baráku. A to by musel takhle. Takhle. Natáh se ale pohodka. To je debil, mám se zabil. Nechápu, jak můžu dělat to. Chce bojí, když jasně skáču tam a tam. Že jdu. Čau. Počkej. A značka. Čka. Tak. No asi si ho přemlačil nějak. Nebo jen to nějak si rotit. Se mi něco dáme. Třeba tohle. Nějaký krťasy. Třeba tyhle. A brýle to chybí, taky nesmí. Sport. Třeba tyhle. Tak jdeme. Já nevím, kde jsme minulý díl skončili, ty krásné lidi. Ještě jedno. Dáme si whisky, no. Tak se napí. Umbej, hezky, Michael. Já nemám ani ponětí o tom. Jestli jsme se tu měli auto, ale nevím. Uf.
Prdněm. Já vždycky udělám lidi tohle, když jdu ven. Op! Škoda, musím hodit hubu. Ještě jednou. Op! Tak, hezky. Bude mít. Ale lidi. To bylo peněz. Peněz má dost. Tak zajedem toto auto vytunit. Tohle bylo asi líp, já ji nechám. Já se bojím, že poruším autorský práva, no. To je jedno. Sadno. Já na chvíli to pustím. Já neumím řídit, vidíte to. Protože já GTA dlouho nehrál. Když jsem řídil, uměl řídit celkem v pohodě, co? Jedu správně? Či ne? Jedu špatně. Teď jsem si jednou zasek. A zase se mi to stalo. Předtím jsem tady byl s nějakým větším autem. A úplně jsem se tu zasek. Je popojedem od dolů, no. Co mi s tím? Jsme správně. Takže jdem potunit naše auto hezký. Nejdřív ho opravíme. Armor Max. Brzdy Max. No počkej. No tam má. Engine Max. Tohle. Nevím, jestli to slyšíte, já vám to tomu zesílím. Mám 25, vždycky dávám. Na třeba tam má. Už jenom tam... Už jenom kytá jasný. Ne, žlutá černé. To vždycky dávám. Tady na to auto se vždycky líbila tato. Je to ale, takže o tom budem vrážet peníze jak prase. Skirt. Ne tohle. Spoiler. Dáme si. Snížíme. Dáme taky. Turbo dáme. Toto turbo to v celku vylepšilo. Tady to má už uzamčený, ale tady už ne. Takže to teď vybíráme. Nevím, jaký tam máme. To je furt skoro sportovní. Nevím, kde to bylo. Takový na S-ko. Je mi tam na těch kolech. To ne. Tohle to kole bylo. Jo, jo, jo. Tak kde to je? S-ko ne. Jo, už mi já jsem to mám přijel. Tohle. Ahron. Tak ne. Mně se na tom něčeho líbí bílá. To je průstřelný. A budeme pouštět žlutej. Třeba. Ještě tohle. Ale už bylo mega. Škoda, že to je zemčený. Počkat, je uložíme. Jsem se tě podělil na zbraně. Dám je takovou věc. Čau.
Tak a můžeme jít pryč. Takže v dnešním díle uděláme misi, no ne misi, toto, nevím, jak se tomu říká. Přečtu to, jak jde ta sem. A to myslíte, no jedem. Tak já nevím, co bych říkal, protože mohli by se zpovídat, jak štve mě škola strašně. Ale prostě každou hodinu si říkám, slunčko svítí, měsíček bledná, když je pátek nebo je mne. A jinak zítra nebo pozítří by měla být třetí díl recenze. Má nevím. No, pozítří. Spíš, no, po pozítří až. Protože mám hodně práce, musím se připravovat mě do školy teď, protože to ty má hodně. Že tak, takže tenhle týden moc videí ode mě neočekávejte, maximálně tak dvě. No ještě jedno vydám. Tenhle týden. A myslím, že zatáčím se hluce hodně. Když se nejdem. Že by ta rekorda nenaboural bych. Kdy? Dobrý den, pane. Čau, s Bohem, už si zapal. Když to prohrajem, tak si mám facku, jo? Dobře. Mě nás natáčí, tady nás na YouTube budeme hodně slavný lidi, víte? Dva. Jedna. Run! A hned jsme poslední. Předposlední, no. A už jsme hned čtvrtý, druhý. Počkejte, já musela pouzu. Sedí ruka. Dobrý. Plavem dál. Kde jsme kvůli tomu třetí. Se potopím. A zkusím je zaplavču takhle. Jsme první. Já se zase potopím. A to, já budu plavat pod vodou. Majko jede! Lidi, Majko jede! Pozor na něj! Jo, jasně, ty vole, pokazili mi to, děkuju. Jsem druhej, no, vás první. A to je jedno teď, že jsme tolikátý a tolikátý. Protože víte co? Toto. Oni ty idioti si nasazují helmu. Jedno, nějaký kolo, nějaký bike. Let's go, let's go. Oni si ty idioti nasazují helmu. Že má chvíli náskok, jenže oni to... Jedem. Naši si tohle krátký. Neskoušuji ten třetí, ty kráso. Víte co lidi, to je úplně dlouhý. To se dělá asi tři čtvrtě hočky. Se jedalo. A jsme třetí. Což mi štve. Jedem. Oni je to první nedáme. Musíme, ale... Jsme druhý. Už jsem myslel, že se to bude počítat. Dobrý, vytočili jsme to. Vypl se nám ovladač. Trochu netračně.
Dobrý, jedem dál. Radostně.